Ahoj lidi, máme úterý, zhruba kolem 8 hodiny večer, což neznamená nic jiného, než že tady je stream. Je tady herní stream, který zase jako vždycky bude trošku, že jo, jako tak jako politika, tak jako teď to známe. Hele, a já se vás musím zeptat přesně, jak se vás ptá ta Saxa. Lidi, jak se máte a inkognito, hrozně moc se omlouvám, jdou ti špatně hodinky. Jo, to je prostě všechno, co ti řeknu. Teď je prostě 8, tečka, konec. Jo, prostě 8, večer, hotovo. Tak to prostě je. Inkognito, jak se máš? Jak se máš? Michal, no, už bylo líp teda. Hele, zdravím tě, Michale, zdravím tě, Inkognito. Saxo, čau, Jakube, zdar, zdare, taky tě zdravím. What the fuck, Jiří Rušku, Aleši Sofine, prostě lidi, všichni se pohodlně usaďte, protože 50% voličů nás tu prankuje, no, to je, to mám z toho tak jako podobný pocit. A přiznám se, že s každým videem, že to vlastně bude dobrý a že se vůbec nic neděje, se mám jako asi hůř. Jsi v Praze, takže se máš blaze inkognito, tak to je krásný, ty jo. Hele, zítra zahajuje kampaň Tonda Blaník, jo, tak to by mohlo být prýma, jako jo. Ty jo, Jakube, tak to tě vcelku lituju, ty jo, no. To tě vcelku lituju, hele. Tak se podívej na záznam a běž si lehnout, jako jo, prostě. Teda napřed se podívej na předtím záznam, pak se podívej ještě na nějaký videa a pak až si běž lehnout. Potřebuji ty zhlídnutí, jako fakt, jako zhlídnutí, to je to, o čem to je, jako jo, prostě. No, Michale, mám taky ten pocit, bude hůř, až budou předčasné volby a Budeško s Lobotomiem dají 60%. No, jako... Mám pocit, že k tomu to směřuje. Jako, přiznám se, že tak nějak to vidím. No, že to bude bordel na brýlích. Tyjo. Že tak nějak to bude. No. To asi... Hele, ale jako prostě máme demokracii, tak, jako, tak to asi má být jako lidi. Hele, když to prostě ti lidi chtějí, tak jako za mě v pořádku. No. No, jako zaslechl jsem, že Seznam má televizní licenci, to jsem zaslechl, ale jako dobudu si to představit, no. Hele, inkognito, já ti něco řeknu, já si úplně v pohodě můžu umýt ruce, jako úplně v pohodě. Hele, já jsem volil ODS a volil jsem ODSku s tím, že nepůjde do vlády, kdyby byl premiér nebo někdo, prostě kdo je trestně stíhaný. Jo, s tím jsem volil ODSku. Pak jsem taky volil ODSku s tím, že prostě jsou tady nějaký programové priority. Výstav, Žehradská deklarace. A tuhle ODSku já jsem volil. A jako, hele, OK, tady tohle získalo jenom 10-11%. Dobře, je to fair. A jako hotovo. A jako jestliže zbytek lidí tady volil korporátní fašismus, rasismus a bolševiky, tak jako já jim přeju good luck, jako. A úplně v pohodě. Úplně v pohodě. Ty, Jakube, ale hele, to jako, to mě vcelku mrzí, protože jako píše, že si včera pustil mluvenýho Švejka od Vericha. Hele, ale jako prostě je plno záznamů, streamů, jako jo, na mým kanále a na herním, jako já si myslím, jakoby, že si určitě ještě neviděl všechny, ani neslyšel, jo, tak jako i a zrovna Švejka, ty jo. No nic lidi, jdeme na to. Jdeme, ne, ono to nebude. Hele, úplně v klidu, inkognito, můžeš, jo, prostě úplně v klidu můžeš, jo, prostě nemám s tím problém, pokud ti Piráti, no, uvidíme, jo, hele, jako uvidíme, jo, referendum, jo, uvidíme, hele, uvidíme, jo, uvidíme. Jo, ale, hele, já nevím, jestli jsi všiml, inkognito, tak jako, já,
Jako já ty, ještě jednou, Piráty bych nevolil, ale respektuju prostě, že je někdo volil a nepovažuju je za... Mám z toho obavu, ale jako jinak nic proti ním. Bário, čau čau, já tě zdravím tady. Hele, právě čekali jsme, Bário, čekali jsme na tebe. Hele, čekali jsme na tebe, než to prostě zahájíme, takže znělka a jdeme na to, lidi. Takže, lidi, Ronune, no, nastavitelný rozlišení, hele, ale neptej se mě, proč zrovna teďka je a někdy jinde není, jako jo. Jo, fakt jako vůbec netuším. Saxo, jo, budeme v tom žít, hele, ale jako, víš co, já myslím, že to nějak zvládnu, jo. Jako prostě, co už. Lidi, zahájil bych tím, že věnujeme krátkou vzpomínku na Presy. Morovou lékařku, která statečně bojovala pro větší slávu Stigura a tak, jo. Ale bohužel na poslední výpravě byla sežrána krokodýlem. Takže byl velký problém potom z toho krokodýla dostat její ostatky, aby vůbec bylo co pohřbít. Takže, protože Presy, jak známo, je taková malinkatá, takže jí bude země lehká, to je úplně v klidu. Ale lidi, vzpomeňme prostě na ní. Presy, budeš nám chybět. No, jdeme dál. Hele, takže to bychom měli, ale musíme pořád bojovat, že jo? To prostě jako... prostě to tak jako je, že jo? Hele, není to první. Teda vlastně on je to první, ale... Když se dívám na to nádvoří, tak a není poslední, jo? Není poslední. Lidi, já opět nevím, co jsme chtěli, ale v každém případě tady máme složenou družinu 5, 6, 6, 5, 5, jo? A teďka vůbec nevím, kam jsme chtěli jít. Vůbec nevím. Vůbec nevím, kam jsme chtěli jít. Já vím, že řeknete, že na nádvoří. To je mně úplně jasný. Jako. Nádvoří pro získání pozvánky. Tyjo. Jste hnusní, tyhle. Takže říkáte nádvoří pro... OK. Hele, říkáte nádvoří. Takže se jenom tak jako podívám, kdo tam je. Kdo má to štěstí. Takže Inkognito, Emmet, Bária a Saxa. Hele, já se ještě pro jistotu mrknu, jestli mají všechno na fullu. OK. Saxa Cajk, Bária Cajk, Emmet Cajk, Inkognito Cajk. Výborně. A Kovárna. Saxo, hele, možná jo. Já nevím, jestli je tam krokodýl. Jo, takže Inkognito vylepšujeme zbraň. Emmet vylepšujeme zbraň. Bária má, Saxa má. Nemůžeme vylepšit Kovárnu. Nemůžeme. Takže to je v pohodě. Inkognito. Jako já si fakt nemyslím. Jo, já si fakt nemyslím, že škudlím, jo, naopak těm postavám dopřávám, jo, podívej se, tady třeba Saxa, jo, má krásnou hlavu, jo, to jako prostě, aha,
Jo, prostě nádhernou hlavu má, jo, tak. Bária má krásný štít. Dáme ještě něco Báriovi. No já vím, že mám, já vím, ale jako já si nejsem úplně jistý, jestli tohle je item, jako který ten šašek jako chce, jo. 33 úlevy od stresu, ale o 25% větší příjem stresu. Co máš ty, Jakube? Člověče, já nevím, co máš. Buď rád, že žiješ, ty vole. Ty máš krásnou brašničku a krásnou... Máš dva baťohy, ty vole. To je prostě úplně, ty vole, to jsem si vždycky přál mít, takový dva baťohy. Takže, tady ten má... Jako, co bysme... Hele, tady, počkej, ty vole. Třicet pět na postihovou dovednost. No, ale to je k ničemu. To je úplně k ničemu. Tohle je item, který je úplně k ničemu. Jo, protože na pozici jedna tam nikdy nebudeš. Inkognito. To je úplně k ničemu. No nejsou, no tak jako bez sorry, že nemáš vzácný batohy. Co Emmet? Emmet má na léčení a Emmet má takovou hlčičku. Jinak Emmetovi... Báriovi bysme... Hele, Bário, jo, dostaneš pečetidlo sabatu, což ti o 25% sníží stres, když máš karmínový prokletí. Ty ho sice jako nemáš, ale chápeme se. Ne, to ti nebudu dávat, nebudu to přivolávat. No já si myslím, že asi můžeme jít, no, že nic lepšího nevymyslíme. Nic lepšího nevymyslíme. No, bude sranda. Takže, hele, je to krátká. Je to krátká, tak to jsem zvědavý. Dvě lopaty. Pár pochodní. Vezmeme dva klíče a to by asi mohlo stačit, že jo? Nebudeme škudlit. Hele, inkognito, nebudeme škudlit, vezmeme dva klíče. Jo? Tak, jdeme na to. Nádvoří, ty vole, co tam dělám, ty vole. O, průzkum. O. To se mi nechce věřit, že půjdu a není tady žádný boj teda. Nesnáším to nádvoří jako. Ale prostě obvazy, ty vole, k čemu obvazy? Hele lidi, pokaždé, když jsem tady na tohle šáhl, tak jsem se pořezal. Jako pokaždé. Hele, inkognito, zkus na to šáhnout. Čím tady tohle mám udělat, abych se nepořezal? Inkognito, no zase, pořezal se. No, já to nechápu. Ty vole, tady nemělo nic bejt. Ty ta místnost byla do prdele prázdná.
Bylinky? No tak příště zkus, ty vole, co to? To mě poser, ty vole. To mě poser. A není slyšet hra, no tak to musíte říct, že není slyšet hra. Přitáhneme si tu kočku. Není dobrý, to není dobrý. Saxo. Hele, teďka máme novou strategii. Už nevyháníme ty lidi, co mají prokletí. Jo, ta umře. No ale možná tě vyženu, ty vole. Ty vole. Jako... je třeba říct, že teda jako je to dost, ty vole, co je, ty vole? Já teďka už úplně ztrácím přehled. Který má garde na koho, ty vole? Mám z toho velmi podobný pocit, ty vole. První souboj a dostáváme pěkně na prdel. Ty pičo. Ups. Ty vole, 6 poškození, ty vole. Proč to nekrytlo, sakra? Chci aspoň někoho zabít, ty vole. Ty vole, Emmet teda jako hodně špatný. Hej, ty vole, to je šetření na úvazech, ty vole, to mám rád tady takový.
Další. Teď by se hodilo vás, vole. Pé v klidu. To je prostě v pohodě, ale. Jo. Ahoj, presi. Čau. Jaká? No. Je teda pravda. Ne, jak, presi, cože? To vůbec není pravda. Jako, jak tohle můžeš říct? Jako, já nemám nic společného. Hele, tak říkáš bylinky, že na to mám dát. Hele, bylinky nefungujou, jo? Jako protestuji proti tomu, že jsem něco provedl tvé postavě. Ty vole. Zkusíme ochromení. Hele, prostě... Jako... Presi, prostě, jako... Hele, jako pusy záznam, hele, jako pusy záznam a uvidíš sama, že prostě za to nemůžu. Jo, že prostě presi dostala nervy a prostě de facto už jí to nebavilo a jako sama chtěla to ukončit. Já ty ze mě prdel, ty vole. Ty vole. Hele, když o tom... Ups. Když o tom tak uvažuju, tak ta varianta, že vlastně všichni budou mít karmínový prokletí. Jako je to trošku jako neortodoxní. Aha, OK, díky. Inkognito, to je dobrá rada.
Tyve, tak to je mi chcel kvůli tomu medvědu teda. O, konečně vidím kryt, konečně vidím kryt. Počkat, 4 poškození, ty vole, ona neumře, ty vole. No nic, tak to uděláme takhle. Tak, hele, on. No, ochromení má 195, tak to asi ho ochromovat nebudeme. No, to mě poser, ty vole. Ty vole. Tyve, nejsou schopné se trefit prostě. Taky to mohlo být o něco lepšího. Jako vůbec teda nemám jako pocit, že by to bylo Bůh ví jak jako dobrý jako. Ale bar jeho prostě ho zabít, ty vole. Jo, konečně, ty vole. Ty vole. Ty vole, mám, ty vole, to je hrozný, ty vole, tak. Trošku se najíme. No zatím teda... No. Hele, to si inkognito, to si povíme, jo? Až jako inkognito bude pěkně někde jako... 2 metry krát 80, ty vole, jo. No, jdeme hodně rychle vylečit inkognita. Hele, presi v každém případě šťastnou cestu, jo? Ty vole. Tak, první dole. Hurá, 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 ty jo. Se vám to povedlo. Zkusíme tady tohle, no. Jo, ta svině zezadu leč? Jo, ty vole. OK. Zapálíme si, protože začíná být jako mírně nervózní, protože tento boj zatím v žádném případě nevypadá tak, jak bych chtěl, teda musím říct. Výborně inkognito, výborně.
Všichni mají bonus k poškození, ty vole, no to asi jako nechceš úplně. Trošku mě děsí ten Saxin stres, ty vole, ten mi přijde jako trošku vysoký, ty vole. Jo, výborně, Bária úplně luxusně, ty vole. Bária úplně luxusně. Ezek ne, jako, teda Emmet, ty vole, ne úplně luxusně. No, jako Skyvere, to jako něco podobného si myslím, že jako úplně v pohodě je možný, jo. Tak. Ale takže budeme healovat. Oh. Toto krásně kryptlo. Budeme snižovat stres. Tohle zase, ne, dobrý. To není dobrý. Tak, vylečíme Bariu. Ty vole, jako Saxo, ty vole, to jsou, když tu budeme šaškovat s těmi potvorami, ty vole, ničemu nepomůžem, ty vole, my jako nešaškujeme, ty vole, my tady zcela vážně bojujeme, ty vole. Tak, teď ji zkusíme dodělat. Tak ne, no. Tak teď ji zkusíme dodělat. Ty vole, si mi děláš prdel, ty vole. Uf. Remind yourself that overconfidence is a slow and insidious killer. Hele. Emmet dost... Aha, nemůže mít dva stejný. Dobře, OK. Lahvičky zamaskované jako víno. Co s těma máme dělat, ty vole? Máme je vzít? Asi jo. Konečně důvod k úsměvu, ty vole, tož to nevím, jestli je důvod k úsměvu, že tady jako sbíráme. Boj! Dobře. OK, proč ne, ty vole? Ty vole, toto je teda... Nejsme ani omylem v půlce, jo? Ani prostě, jako vůbec nejsme v půlce. To prdele, jo. Ty vole. No, OK. To nevypadá úplně dobře. Dej prokletým tu krev. Dobře, může být. Tady nemůžu, ty vole, on bude vracet ten útok.
Takže prosím tě. Okamžitě heal inkognita, ty vole, ať nám nezdechne. Aha, tak Bária taky jako. No, dobře. Kurva. Ou, ou, ou. Vole. Lidi. A wise general cuts losses and regroups. Bária taky stres, ne? Bária ne, ty vole. Ty vole. Takže výsledek našeho putování. Ty vole. To jsme pěkně dostali. To. No, moc hezký teda. Jako moc hezký. Kurva. No, jako pomalu si můžeme stavět upíří družiny teda. Kurva fix. Uf, tak hele. Tak inkognito co? OK, inkognito může jít kamkoliv. Emmet. Nesmí meditovat, dobře. Bária. Nesmí do nevěstince, dobře. Ale on jedem do hospody, že? Jo. Takže Bário, běž do hospody, ty vole. Saxa, vole. Co Saxa? Saxa se zmrzká, OK. Tak, Emmet jsem to už zapomněl, jo, nesmí meditovat, takže Emmet se půjde modlit. A ty vole. Hele, hele, jako šmoulo, aha, nemáme prachy, takže něco prodáme. Prodáme třeba tady tohle. A inkognito teda půjde tady, jo. Ty vole, to teda bylo. No. Takže Tomáš je nakažený, Stodinka je nakažená. Ty krásu. Tak podíváme se si. Ou. Hele, Presy vrací se do hry. Presy toho jména druhá.
Máš pravdu. Máš pravdu, římská číslice je lepší. Ale mám strach, aby se nám tam vlezly, víš, ty římské číslice, tyjo, jako, jo, to jako trošičku, jo, až to bude presi 27, jo, tak aby tam bylo místo na to jméno. No. A půjdeme na úplně normální pohodovou výpravu, jo, takhle, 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 a koho vezmeme? Tady máme potřeba někoho dozadu, ty vole, my nemáme nikoho dozadu. Co máme v tom dostavníku ještě? Dozadu zrovna nikoho nemáme. Ty, jako, ty jsi nevšiml teďka Skyvere, jak to bylo jako napínavý, jako. Prostě. Jak to mám poskládat? Presi je na trojku, šmoula je na dvojku. Aha, aha, pozor, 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 pozor. Otevření žil. Výstřel broky. Takhle. Jo. A jo, on může být vzadu. Jo, máš recht. Petr Weiner může být vzadu. Hele, takže tady tohle bude teda skupina, kde není vůbec žádnej heal, jo? Ty vole, už jste porazili toho Graveran bosse, ty vole, ty si ze mě děláš legraci, ty vole, jako. Ty si ze mě děláš prostě legraci, to je jako prostě vtip. Ne, ještě jsme neporazili. Jo, takže toto je cajk. Toto je cajk. Jo, seknutí, krvácení. OK, dobře, může být. Jo, a půjdeme prostě úplně v pohodě sem. No, ty odměny stojí za prd u obojího. Hele, ale potřebujeme ještě prachy, jako teda. Potřebujeme ještě prachy, takže. Tohle prodáme. Tohle prodám. Ty vole, cože? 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 To stojí 7 500, ty vole. Zatím teda prodávat nebudeme. Prodáme tady ty kraveny. Hele, šmoulovi dáme, šmoulu dostaneš takovou krásnou palicu, tyhle. Podívej se na to, tyhle. To si myslím, že je úžasný. Takže moment, moment, takže ten nemá. Hele, ale proč? Jo, OK, jo, takhle to uděláme. Dobrý, dobrý, dobrý. Fuf, ještě něco bychom mohli střelit, tu. To je prostě, to je špatná věc, jo. Toto je špatná věc. Morová lékařka, ty vole, presy. Ale takže tohle dostaneš a tady tu kadidelnici tu vyhodíme, to je kravina, ty vole.
Ty vole, co ti mám dát, ty vole, tady nic není pro tebe. Ale jo, můžu ti dát tohle. Hele, to je ti sice úplně k ničemu. Ale jako dostaneš to, jo? Ať něco máš, jo, Jirko, ať něco máš. Hele, takže probereme, jestli tady nemůžeme něco zlepšit. A do prdele můžeme, ty vole. Takže díky. Vržený díky. Ne, pozor, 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 pozor. Chceme to takhle? Asi jo, no asi to tak chceme. No moc to tak nechceme, ale když je jako poslední, tak to musíme udělat takhle. Vržený díky. Tohle a tohle, dobře. A Jirka je cajk, tenhle je cajk, tenhle je cajk. Hele, máme tady teda jednoho úplně nepojmenovaného lidi, všimli jste si toho? Máme tady jednoho zbojníka, který nemá jméno. Jenom tak for the record. Co tady, ty vole? Pillowracker, hele, tak ty vole, máš to mít, Pillowracker, ty vole. Ale jako nechápu teda... Pillowracker. Tak to jsou zvědavý Pillowracker. Teda to jsou, hele, jako, nejsou si úplně jistý, že to je jako, že to je, budeš, ty vole. Ne, ty vole, s ním by nikdo nechodil. Ty. I když mohl bych naverbovat, ne, Zruda tady není, ty vole. No nic. Takže jdeme se podívat do zátoky. No. Ještě 3 lopaty. Mraky jídla. Lidi, já stejně si myslím, že to špatně dopadne tady ta. No a jdeme na to. Máme všecko, jo. Vezmeme 2 klíče. Vezmeme 3 klíče. A jdeme na to. Tyva. Teda bylo, tyva, to jsme dostali na prdel, tyva. To jsme dostali na prdel. Tož pojďme. Ty vole, pochodeň, tak to chceš, ty vole. Hej, ty vole, nechte toho s těma obvazama, ty vole, obvazy jsou pro slabochy. Hele, takže Pillowracker to výborně, dobrá práce. Ty vole, obvazy furt, ty vole. Jako tady tohle, ty vole, není žádný, vole, zdravotnictví socialistický, ty vole, tady se to musí platit za takový na standardy. Tak, díky, pojďme. Už to začalo. Jasně, dobře. OK. Tak. No. A co to ochromení? Jak jste na tom s ochromením? 25, ty vole, jasně, pojďme. Přesně tak. Tak. Tak a zkusíme EET, výborně. Tak. Jo, to klidně garde dávej. Takže... Kolik to dá? 4 až 9.
3 až... Jo, krása. A teďka bychom ho mohli zabít, ne? Tak ne, no, dobře. Aha. Tak zkusíme tady toho ochromit. Svět... Dobře, zkusíme to, jestli máme svěcenou vodu, hele... Máme svěcenou vodu, dám ji na sochu, dobře. Tak, hele, oni mají sněď, jo, ty vole. Sněď, to je úplně ideální. Jo, ty ho vyléčíš samozřejmě, že? Ne, nevyléčíš. Tak jenom se tak posichrujeme. Tak, šupky, hubky. Výborně. Takovýhle boje máme rádi, jo? Prostě takovýhle boje máme rádi. Takže... Wow. Asi úplně nejsou jisté, že... Ale jo, dobrý. 100% byte v místnostech, takže stejně musíme jít nahoru. Tak, tady opět pillow wrecker odstraní pást a jdeme. To je tak krásný, že tady, když je ta mapa, tak se tady nemůže nic stát. Toto jako miluju, jako proč my chodíme na to nádvoří, jako. Tak, překvapení, to se mi moc líbí. Ale trocha sněti prochuť. Oni mají na to krvácení hrozně moc. Ty vole, pěkně, pěkně, pěkně. Tak, jedno ET na klasiku. Jo, klidně ho vyléč. Jakube, čau, čau. Hele, udělám všechno pro to, abych tě nezabil, jo? Jako fakt, budu se snažit, ale znáš to, chápeme se. Ten je taky mrtvej a tady toho zkusíme takhle. To je tu, hele, takže další svěcenou vodu nemáme, takže jdeme pryč. Jako já jsem jako uvažoval, že bych třeba bral víc těch věcí, ale ty vole... Jako teďka už mám ten inventář úplně v prdeli. Že by průzkum, výborně. To už pojďme na to. Najeste se v klidu. No, teď jsme vyšli a už máte hlad, ty vole.
Tak, možném si jedeme na to. Kvás, Tyhle, vyhejbejte se těm úderům, protože jako nemáme healera jako. To je hrozně jako nebezpečný. Presy taky nemůžeš uhnout. Jak tě teďka budu léčit, tyhle. Tak, klíček. Výborně. No a už jsme u toho. No a co teďka vyhodíme, ty vole? Proč ti to takhle nejde dobře na nádvoří, ty vole, jdi do prdele, ty vole. Jo. Musíme šetřit s potravinama, ty vole. Je to dlouhá výprava. Tak, co myslíte, co na ten korál? Presi, víš co, zkušáno na ten korál. Ty vole, v pohodě, ty vole. Uklidňuje ti mysl, ty vole. Presi, ty ráda šáháš na korály? Kurva, inkognito, jestli máš nějaký protipy tady s tou hrou, ty vole, tak proč mi to sakra nehodíš na to, ty vole, někam? Pod nějaký to video to nakopíruj. Ty vole. Tohle začíná být trošku nepříjemné. Ty ale tak jako víš co, jako zase se to nemusí přehánět, jo? Tak nic. No a co vyhodíme, ty vole? Už teďka něco musíme vyhodit. No tak vyhodíme tady ty kraviny, ty vole. Ty vole, to je hnusná sestava. Toto video bylo hrozný, ty vole. Lidi, jako já s toho videa mám... Taky zomol zabít, ty vole. Teď, vole. Jo! Skoro. Jo, vylečte se. Ty vole, jasně 12, ty vole.
No, hele, co na to říct, jako Pillowracker, co na to říct, jo? Tak. No, takže co vyhodíme? Tohle vyhodíme. A tohle vyhodíme. No a asi... Ale asi dáme táborák. Tak, umí někdo uzdravovat? Jo. Výborně. Tak, tady snížíme stres. Zkusíme to. Pochodeň, no tak to jsem přesně chtěl, tyva. Wow, výborně, bez překvapení. No jdeme dál, no. Tak, tady máme pastičku. Tak, ale. Hele, Pillowracker, jo, já nevím, jak to říct, jo, ale prostě tohle už nedělej, jo, to se nemusí vyplatit, jo, snaž se prostě, no ne, tam ta lopata na to naběhla a, no, a sakra, vole, přesně tak, takže rozkrvácíme to trošku, takže tam ten zadek ochromíme, přihodíme to krvácení a teď ho zkusíme ochromit. Tak, to by mohlo být takový prima první kolečko. Tak. Výborně, takhle nějak jsem si to představoval. A teď jsem si to nepředstavoval. Ale dobrý. Takže tady hodíme teda sněď. Za krásných 5 a zkusíme tady toho zabít. Nádhera. A... OK. Tak, mohlo to být o něco lepší. A teď ho zabijeme, ne? Jo, krásný. Tak. Ty vole. Hele, člověče. Jirkorušku, máš tady krásnou, naprosto krásný item, ty vole.
Zdraví plus, ty vole. To prostě, to chceš. Hele, půjdeme tady, protože tady jsou tajný... Ty vole, tam jsou... A jo, tak prostě jsou tam tajný dveře, takže... Takže tam prostě musíme jít. A do prdele, ty vole. A do prdele. Mhm. Aha. Jo, tak jo, ale jo. A radši... Ježiš, oni mají 150 na ochr... Ale jo, ty vole, jednoho umrá, ty vole. Akorát už není klíč. Aha. No, tak to tam jdeme úplně na hovno. Tak, zkusíme to vyčistit, no, aspoň jeden. Ne, naštěstí toto je jenom napodobení na nádvoří, takže to je úplně v pohodě, ty vole. Tak, pojďme. Takže, hele. Obvazy. Obvazy jsou věci, co nepotřebujeme. A protijet je pro slabochy. Jo? Takže jdeme dál. A víte co, zkusíme to tak, že já na to kašlu a půjdu do té poslední místnosti, tam udělám ten boj a třeba nám vypadne klíč. Jo, tady si teda zabojujeme znovu, dobře. Aha, to jsem nechtěl. Tohle jsem taky úplně nechtěl, ale proč ne, no. Výborně, výborně presy. Takže, pojďme na to. Ty vole, nějak vám to nejde, kluci, nějak vám to nejde. Tak, EET. A zkusíme broky? No, aspoň jeden. Tak. Jednu měřenou díku. Ty vole, výborně, Petře, výborně. No a tetička presy by to mohla tady dokončit. Krásně. OK. No, my vlastně to už máme, že jo? A dvakrát to být nemůžeme, takže na to kašlu. Zbojníci, staří dobří známí. Lidi, já mám takovou radost, když vidím tady takovýhle... Jo, to je prostě, to je... OK, teď ju nemám zrovna, ale jako celkově ju mám. No dobře, ještě jednou si vystřel, ty vole. Jasně. Tak zkus to... Maria. Takhle vypadá výstřel. Lůzři. Zkusíme ho ochromit. Ochromíme ho, ať je sranda. Přihodíme mu tu sněď. No. Jo, takže miluju rubíny. Hele, tohle taky nepotřebujeme. Pochodně se všeobecně hrozně moc přecenujou tady. Ty vole, to snad není možný, ty vole. Tak, poslední místnost. Už pojďme.
Tady je zase ten usoplenec. Pěkně. Jo, zkusíme ten zadek ochromit. Ještě jsme to udělali. Hele, a po tady tomhle dokonce to oslavíme tím, že se najíme, jo? To prostě, to bude takové jako bonus. Zhodíme mu tady tohle, no. On teďka sice na někoho hodí trochu stresu, ale... Nebo dokonce tohle, ty vole, no. Ale z toho my strach nemáme. Protijed určitě nechcu a citrin taky nechcu, tyjo. Takový šmuky, to si nechej pro sebe. Velký. Tak, hele, najíme se. To by asi šlo. Trashere, to je Darkest Dungeon, taková roztomilá hra, tahovka, nebo já nevím, jak se to jmenuje, prostě, jo, jasně, vyléč ho, ty vole, však já můžu tam látit znova. Taková roztomilá tahová hra, jo, prostě taková hra, kde jako úplně na pohodu, na klid, jo, je to takový prostě hrozně jednoduchý, jo, prostě miluješ tu hru. Ty vole, co to udělá teďka? Wow, OK. Ty vole, on vybuchl? Pěkně. Pět, jo, tak ten už umře. Hele, ale tak pro jistotu ho dobijeme. A máme klíček. A tohle nechcem, krev nechcem. Tak, teďka mě řekni inkognito, jak se dostanu tady do tohohle. Do živé ústřice. Lopata? Ty vole. Hele. Tohle dáme třeba sem. Peníze, ty vole. Pochodně nepotřebujeme. Hele, pochodně jsou hrozně přeceňovaná věc. Tak, jdeme na zpátek vybrat tam ten. Aha, modrá ústřice, ty vole. Ježiš, to je milion let, ty vole, jsem to poprvé viděl. No. Takže máme klíček a co pak tam máme? OK, takže tohle nepotřebujeme. Lopaty k čemu? A pozor, toto má 750.
No, to my nepotkáváme vůbec. No. Tak já bych tady tohle nazval jako příjemné zpestření po nádvoří, jo. Ty vole, proč jsou zase nemocní, ty vole? Já to nechápu. Zuřivá, cože, ty vole? Krčma, Bária má napito, runda pro celou společnost stála 500 zlaťáků, ty vole. Dík, Bário, fakt díky, ty vole, to opravdu... Opravdu úžasný. A teďka mě řekněte, co znamená nájezd těch, ty vole. Jo, tady, ty vole, nájezd. Jo, ty vole, Ježíši Kriste. Super, fakt super. Bože můj, ty vole, ta hra je fakt hrozně roztomilá, ty vole. Takže, hele. Jirka na ošetřovnu s bolestma žaludku, Pilovrek na ošetřovnu s černým mačem. Bolest žaludku, jako... Varianty, co můžete mít za nemoci, když se vrátíte z dobrodružství. Někoho bolí žaludek, někdo má černý mor. Prostě to si jako nevyberete. Ty vole. OK. Počkej, jak obětovat jednoho, ty vole? Bário, ty vole. Obětovat jednoho, ty vole. Tak. Kam se vydáme, přátelé? Hele, ty vole, tady se nám to... Tady nám to spadlo na zelený, ty vole. To znamená, že tam může čtyřka. Čtyřka tam může, ty vole. Jako, máš pocit, jako, že je dobrý nápad jít tady, vole? Ty vole, to je šestka, ty vole. Cože, Bário, jako tam vždycky někdo umře? Počkej, Bário, stop. Bário, tam jako vždycky někdo umře?
Mě úplně stavíš před těžký rozhodnutí. OK. Aha. Jop. Hele. Takže moment, lidi. Jo? Moment. Takže, jo, počkejte, ten druhý. Takže tohle a tohle dáme. Ne, takhle. Takhle, jo. Ale přežijí sotva minutu, ty vole. Nestresujte. Tak, tady tohle máme dobrý. To bude ideální druhá pozice. Takhle. Tak, co... Bojové léky. Jo, OK. Jo. Takže musíme tady tu presi trošku... Ne, to jsem. Jo, ono to má, ty vole, všechno. Tak moment. Takže ta půjde dozadu, takže to znamená tohle. A zkusíme tohle. Tak, a tady máme nějakýho šášu. Takže šášu potřebujeme na třetí pozici. To je dobrý, tohle ne, to je... Ne, to taky ne. Tohle a tohle, jo. Takže přihodíme akorát ten srp. Ale to se občas stane, imatrikulace, inkvizice, to je jako, to je podobný, hele, to je podobný prostě. Takže co to chceme? Tohle chceme. Jo, ještě tu inspirativní melodii chceme, sakra. Tak, takhle. Takhle, že jo? Jo. Tak, takže tím pádem máme Inkvizice cool. Tak, dali jsme jim rubáše, takže první bude Andrej. Jo. Druhý
bude Vojtěch. Vojtěch. Třetí bude Tomio. No. A morová lékařka se bude jmenovat Ovečka. Asi takhle. Tvá družina není plně za vybavená doplňky. Ty vole, jaký doplňky, ty vole? Marta. Hele, inkognito Marta. Marta je přesně jméno pro moravou lékařku. Jo, takže Andrej, Vojtěch, Tomio a Marta. Hele, teďka mě Bário prostě napíš, jaký má mě doplňky, ty vole. Tvá družina není plně vybavena doplňky. Co to kurňa je, ty vole? Vojtěch? Ty nevíš, kdo je Vojtěch? Hele, tak jako asi jo, ne? Na co potřebujeme doplňky? Dáme jim jídlo? Hele, dáme jim jídlo. Budu tak férovej, že jim dám jídlo, jo? Dokonce jim dám dvě lopaty. Dám jim nějaký pochodně. Tolik zase ne. Hele, dokonce vzhledem k tomu, že to je jako taková jako žlutokanárkovská výprava, takže takhle bych to nějak viděl. Zkusíme dva klíče, ale jo, jdeme na to, hele. Jdeme na to. A jsem teda fakt zvědavý, jestli tady tahle strategie... Ale... Mlčte, ty vole, a... Ty vole, proč mají ze začátku tolik stresu už? No, jaký to má smysl? To ti řeknu úplně jednoduše. Jo, oni se bojej, jo? No jo, to já si jim ani nedivím, ty vole. Já vidím a tak se bojím taky, hele. Ale jeden už umřel, tak to je krásný. Zkusíme druhý, jo. Au.
To je úplně v pohodě, ty vole. No, ty vole. Dneska u Veselovského... Dneska u Veselovského byl ten... Bylo to u Veselovského? Hele, nevím, ty vole, někde... Nevím kde, byl nějaký komunista. Ne, byl sociální demokrat nějaký. A ten Veselovský se ho ptal, za co jako zaplatíte pronájem na ten sál, ty vole. Což se přiznám, mě trošku pobavilo. Ty vole. Proč jste mi neřekli, že si mám přesunout ty? To nevypadá dobře. To vůbec nevypadá dobře. Z toho mám jako hodně špatný feeling. Tak a už to začalo. Hele, Bario, ty vole, jako nezdá se mně úplně dobrá strategie vzít si tu slabou družinu, ty vole. Sobecká Marta, ty vole, no. Paranoik Tomio, ty vole. Jo, já jsem to měl vzdát, ty vole. Hele, tak Andrej s Vojtěchem, no. No jo, no. Hele, Bario, ale to jako třeba jako nebylo špatný říct, jako že to mám vzdát, jo. Tomáš žízní po krvi, ty vole. OK. Jo, dobře. Hele, tak víte co, já vás tady asi nechci. Jo, Marto, měj se, Tomio, jo, jako... Hele, byli jste dobří, ale zas tak dobří jste nebyli, jo? Nu. Nemůžeme něco postavit? Asi ne, že? No, tak se jako zkusil jsem to. No, by the way, Skyvere, jsou... Jo, minuta ticha zapadlé, jo. Hele,
Vojtěch a Andrej, jo, prostě a jako, jo, bojovali statečně, jo, ale přece jenom je to Vojtěch a Andrej, takže takže jsou tak jako u té zdi tam, jako jo, prostě chápeme se, jo. Jo, kytky, když tak jim tam někdo doneste, nebo co. No. Uzdi z druhé strany, samozřejmě, tyhle. To. No. No, že jsou zvědavej, už, sorry, Skyvere, že jsou zvědavej, kde se objeví, jo, jako třeba ta Semelka, jako, co teďka bude dělat, jo, kde se objeví, jako, jo, prostě, jo, předpokládám, že ti komunisti se o ní postarají, kor teďka, když to vypadá s nima tak dobře, takže fakt jsou zvědavej, kde nakonec skončí. Hledáme veterána. Vezmem Stodinku. Vezmem Tomáše. Vezmem Báriu. A vezmem Inkognito. jo, jako to bude taková jako upíří mise, jo, prostě. Jo, jako... Jo, všichni mají to prokletí, hele. Jo. Tak, hele, jak to vypadá? Tomáš je na full, Storinka je na full, Bária je na full, Inkognito je na full, Inkognito nemůžeme vylepšit. Bária. Jo, takže to je prostě plná palba. Takže vezmeme upíry na výpravu, jo, prostě. Tak jako, jo, prostě jako. No, asi věci mají taky všechny, že jo. Jo, počkat, my máme takový ty, jo, pozor. Minus 25 ke stresu, pokud má karmínové prokletí, hele. No, karmínové prokletí bych řekl, že jako tak trošku má, jo. Ještě tady něco. Jo, plus 33 zdraví maximální a plus 6 rychlost, pokud má karmínové prokletí, jo, tak to je přesně to, co chceme. Hele, a tady to je... To se mi moc nelíbí. Jo, počkej, Hanako, jo, tady toto má. To asi necháme. Hele, ne, tak jako, hele, tak to jsou vysoký levely. Jo, a já si myslím, že tady ty vysoký levely můžou v pohodě jít tady na tu krátkou veterán, jo. Prostě úplně v klidu. OK, kromě jídla vezmeme nějakou krev, jo. Jenom tak zlehká. Dva klíče a... Hele, mají léčitelku, takže nepotřebujeme obvazy, nepotřebujeme nic a... A vezmeme dvě svěcený vody teda. A jdem na to. Ty vole, pozor na fanatika. A world view buttressed by dogmatic desperation.
invariably leads to single-minded fanaticism and a need to do terrible things in the name of right. Ale jako uvidíme, co to je za týpka, jako jo, prostě... Tak. Hele, tak jako asi ze začátku bychom si měli jako každý. Jo. Jo, zobnout, jo, chápeme se a jdeme na to, jo? Začíná to dobře. Slowly, gently. This is how a life is taken. Oh, ty vole. To se mi jako trošku moc nelíbí, jako když dělají takovýhle samostatné věci. Já teďka potřebuju, jo, tebe potřebuju, abys ho pěkně vyléčila. Víte co? A radši ho dorazíme. Jo? Měli bychom si pohnout. Chcete k... Kurva. Ty krávo, co to je, ty vole? Co toto do prdele je? To je jako kurevsky velká potvora tady toto. Pěkně, ty vole, stodinka, dobrá rána, ty vole. No a Bária by to mohlo finishnout, ne? OK. A mini klutu, no. Provizorní... Inkognito, provizorní jídelní stůl, co ty na to? Ty máš určitě nějakou radu. No ty vole, Petry, jako to bych řekl, že ten Kalda, ty vole, jako někdy taky si nevidím moc do huby, ty vole. Ještě když ta Adamová, nevíš, hele, tak jdeme na to. Mhm, OK, tady nic. Ty vole, tady jsme minuli nějaký knížky, Storinko, mrkni na ně, ty vole. Ty vole, fakt jako nám se daří, ty vole. Nemohl by tady být třeba průzkum?
A do prdele. A do prdele. Tak, už je ten strejda tady, ty vole. Petri pospíšil. Pospíšil, jako to je prostě, to je špatný vtip, ty vole. Ty vole, co to je? To si děláte prdel. Inkognito. No, inkognito, na hranici máme heretika, ano, ano. Jsi šťastný, co? To je hrozně málo, ty vole. Tak kdo bude další, ty vole? O, studinka, ne. To není dobré, to není dobré, ty vole. Uh-huh.
Hele, v pohodě, ty vole, jako studinko, makáme na tom, ty vole, makáme na tom. Ty vole, ta teda dopadla. No je třeba říct, ty vole, že... Kurva, studinku, ne! Hele, tohle měla být pohodová výprava, ty vole. Ty vole, studinku dozadu jinak nebude léčit, ty vole, jako Bario, ty máš jako pocit, že já si jako tady vybírám nebo něco? Okej. Okay. Rumbupraku máme si úplně exkluzivně, jo, když se podíváš, ty vole, pohodička. Jo, hrajeme úplně v pohodě hru. Ty vole. Jo, jako hra se nám daří. Kurva, ty vole. Jo, je to úplně nádhera. Ty vole, Bario, prostě musíš, ty vole. Nebo takhle to radši uděláme, ty vole, nebudu riskovat. Je to úplně v klidu. Ty pičo, vole. Ty vole. No, přátelé, tak ten nás může zabít i tady tenhle baťoch, ty vole. A nebo třeba past. Ty kráso. Ty vole, tož toto teda jako... No, přátelé, jako situace není úplně... jo. Takže dáme tady, ty vole, to je... Fuf. Hele, zkusíme tady ten, jo, přeskupíme se, OK. Fuf. Zkusíme tady ten lék.
Na Tomáše, ty vole. Ty vole, ono to léčí. Lidi, ono to léčí karvinový prokletí. No tak to je krása. No tak to je úplně luxus. Takže si dáme, lidi, dáme si anketu, máme jeden lék. Na koho použijeme lék? Bária, incognito, studinka. Už jsme tady hrozně dlouho neměli anketu. Hrozně dlouho tady nebyla anketa lidí. Takže já vám to nakopíruju do chatu. Hele, víte co? Já si skočím na záchod. A jako vy rozhodněte, kdo dostane tinkturu. Prostě, jo? Vy rozhodněte. Jo, to je prostě, jo, jako... Jo, dáme si malou pauzičku. Dáme si zase malou pauzičku, jo, a... Je to prostě jenom na vás, kdo dostane tinkturu.
No, lidi, jako řekl bych, že je to zcela jednoznačné. OK. Bario, nějak moc si neoslovil, koukám. Co na to říct, no, co na to říct? Víte co, už hrozně dlouho nebyla znělka. Dáme si znělku. Takže studinka. Krása střídá nádheru. Fuf. A jdeme dál. To venko mi to nějak krvácí, ty vole, no. OK. Fuf. Ale storinka teda přečte ten pergament, ty vole. OK. Ty vole, už máte hlad? No nic, jdeme dál. Such blockages are unsurprising. These tunnels predate even the earliest settlers. Ty vole. OK, inkognito, dobře. Bária taky trošku nervičky. To by se mohlo povíst, ne? Jo. Tady to se zbavíme. Hele, víš co, vylej se sama, studinko. Tak, zkusíme ho nadotkovat. To se úplně nepovedlo. Hele, nemáme krev, ty vole. Jako nemáme prostě, ty vole. Jako si myslí, že tu krev kradu, ty vole. Au. Takže storinko léč, ty vole, jako. Jo, takový ty věci, že jsem měl vzít obvazy, si nechte pro sebe, jo? Tak, ty jako vylečíme, ty vylečíme celou družinu 2-4, zkusíme to. No jo, to bylo to tak špatný. Jídlo. Podělíme jídlo a jdeme dál, ty vole. Není tam jídlo třeba? Třeba by jídlo. Svěcená voda. No tak jako svěcená voda taky dobrá, ale ne za stolik. Měl si vzít obvaz, vole. No tak jako, hele, víš co, ty obvazy to je prostě, to je problém. Kurva, zastavit ti zmrdi. Sakra.
A z nich by mohla vypadnout krev třeba. Ty vole, jestli mě teďka studinku nebo Tomáše nakazí, jako, tak se teda naseru, ty vole. Do prdele. Continually onslaught. Destroy them all. Jako ta hra je fakt jako hruzo strašně krutá, ty vole, jako. Great is the weapon that cuts on its own. Zbojník. Všichni mají plno. Tak, co pak tady bude? Mohlo by to být třeba prázdný, to by mě potěšilo. No, super. Tak, co pak? Svitky, vždy, OK. Tyhle Bario, nechytej na to, ty vole. Ale jo, dobrý. Ku podivu se to povedlo. Takže svěcenou vodu zahodíme a bereme si obrazy. No. Ježíš, zase ten klutu. Dobrá práce, dobrá práce. No, radši to dáme takhle. Měl si vzít protijet, ty vole. Ale Bária nepotřebuje protijet, ty vole, jako to je něco jak rýma, ty vole, u Báriu tady tohle. Na 14, pojďme, tak a umři, tak ne no, tak teď. Fuh. Tak, co nepotřebujeme? Nepotřebujeme pochodeň, že, to je úplně k ničemu a tady ty trapné diamanty taky nechceme. Tak, já bych si s dovolením otevřel tu truhličku. Tak, nepotřebujeme tady ten blbý klíč. A ještě něco nepotřebujeme. Už všechno potřebujeme. 750, 250. Dobrý. Přežili jsme to a vylečili jsme Tomáše. Jako prostě úplně v klidu. Jako pohodová výprava. Ty vole, no to jako pohodový to teda moc nebylo, ale... Ty vole.
No. Ach, bože. Your soldiers' minds are mired in malignancy. Fear has taken root. Ty vole, temno, ty vole, co se děje, ty vole, jako? Uf. Tak, podíváme se, co máme v tom. Darebačku máme jenom jednu, že? Přiznám si, že bych chtěl bych mít od každého dva, jo. Jako pracovně bych je nazval jako, jo, druhá vlna, nebo tak nějak, jo. Prostě protože... Jo, občas se stane, jo, že třeba někdo umře. Občas, málo kdy. Takže asi najmeme tady tohodle. Tak. Hele, inkognito. Zdá se mi to zbytečný to vylepšovat. 30 je maximum. Hele, inkognito. Půjdeš do hospody, jo. Protože taková drobná úroveň stresu tam je. No. Hele, máme 152 štítů, není tady něco za 100 štítů, ty vole. 300, dobře, vole, no, OK, no, tak nic. To si nechte. Ty vole, my máme dva ty šašky, že? Nemáme dva šašky. Tady máme inkognita. A jinak žádnýho nemáme. Jo. Aha. Ty vole, co to je tady toto, ty vole? Proč tady mám tady takové... na tou soupiskou ten... Úplně mám z toho strach. Emmet. Aleš. Emmet, Aleš. Ne, Emmet vlastně. Počkej, Aleš. Aleš to musí jít ze dvojky. Aleš to musí jít ze dvojky a Emmet nemůže být
Emed je dvojkové. Okoslav. Ne, ten léčí sebe. Lucík nám něco vyléčí, že? 4, ty vole, no. Tak to je, ty vole, to je jako bomba, no, ale tak jako OK. Lucík. Hanako? To je léčení, ty vole, to chceš, ty vole. No a že bychom tady šli zabít krále vepřů. Saxa nepůjde s tím. Saxa nepůjde s Alešem, víš? Protože Aleš je z Ruda, takže prostě s Alešem nikdo nechce chodit. Co na to říct, no. A jako nebuď smutný, Aleši. Jo, prostě to tak jako je, no. Tak jako Ježíši Kriste, tak se měníš občas v kozla, ty vole, no. Who cares, ty vole. Ty vole, tady bychom něco mohli dát Lucíkovi. Nemůžeme dát něco Lucíkovi. Hele, Lucík v odolnosti... Hele, Lucík vlastně nic neto, že? Lucík tady má odra... Hele, Lucíkovi klidně můžeme dát... Lucíkovi klidně můžeme dát tady tuhle kravinu, protože Lucík nedává ani sněď. Jo, takže mu zvýšíme ty odolnosti. To zní dobře. Pillowbreaker, dobrou. Tohle mi přijde jako dobrá partička. Tak, podíváme se, jo, takže Okoslav je cech, kde můžeme vylepšit. My můžeme vylepšit cech, lidi. 30. Ty vole. Máme vylepšené barák. Ty vole, to bude peněz zase. Dělá se mi zle. Ježišmarja. Počkej, proč nejde? Jo, aha, on je to. Ale toto není špatný, že? Místo tady toho blbýho štítu bychom mohli vylepšit... Jako já fakt nevím. Léčení, to ji necháme. Sněď, to ji necháme. Tady nějaký trapný bodnutí, to ji necháme. A teďka... Toto ne... Někomu sníží přesnost, nebo někomu zvýší únik, anebo sobě zvýší tu... Fakt nevím, tyva. Přece to mě přijde úplně na prd.
Hele, tohle, já dám tohle. Tak. Hele, Hanako. Hanako takhle. Jo, takhle to bude. Jo, jedno. Jeden kontakt, jeden nějaký ty. Dotku, debuff a léčení. Ty a léčení je teda úplně hrozostrašný. Ale OK. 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 Jo, ti jsou tady pořád, takže všechno je v pořádku. No. Takže jdeme zabít krále vepřů, no. Bude sranda. Dvě lopaty. Mraky jídla. Dva klíče. Vezmeme 8 pochodní, to bude stačit. Vezmeme teda ještě jedny ty obvazy a vezmeme 2 jedy, jo. A to už prostě jako, jo. A vezmeme jedno tady tohle a jdem. Už tak toho bereme hrozně moc, ty vole, až šíleně utrácíme. No, tak oni tam dělali genetický pokusy, ty vole, tak se nedivte, že to je tak v prdeli, no. Tak jdem, no. 70, 80, 90, 90, takže Okoslav to odzbrojí. Hanako se podívá tady na tu. Kurva. Nekromanie, proč ne? A jdem si zabojovat, no. Tak. Začneme na klasiku. Alež je poblije. Hanako. Dá tady ten debuff. A 2, 4, 1, 3. Jo. A ještě je debuffnem takhle. Přesně tak jsem si to představoval. Tak už jsem si to moc nepředstavoval. Ale jo, to by jako ještě jakž tak šlo. No, dobře. Tak hele, tady tohodle ochromíme. Tak, zkusíme je sfouknout. 4, 11, no ten má ještě hodně životu, ty vole. Tak, nadotkujeme tady ten zadek. Výborně. Lucík, výborně. A tady tohle by to mohlo ukončit, ne? No, jako takhle v dalším kole jsem myslel. Tak. Ty se vyléč. Máme svěcenou vodu. Něco mě říká, že když na to šáhnu, budu potřebovat svěcenou vodu, že?
Ty pičo. Tak to bylo hodně stresu. Dobře. Tak jdeme třeba sem. In Radiance, may we find victory. Pytel je prázdný. Dobře. The way is lit. The path is clear. We require only the strength to follow it. Sem třeba? O, mapa. No tak, v každém případě víme, kde je ten prasopes. Takže asi jdeme pro něho, že jo? OK. Dobrý, ale to nevadí. Tak to ještě není tak hrozné stres. Tady to zkusíme ochromit. Výborně. Zase krvácení. Krvácení nechceme. Dobře. No takhle si léčení teda nepředstavuju úplně. Ale my máme co? My máme obvazy, takže je to úplně v klidu, hele, úplně v klidu. Člověče, Kalousek byl v DVTV, to jsem vůbec neviděl. Ale tak znova to léčení za 6, no dobře. A ještě jedno léčeníčko si dáme, tak jo, výborně. Tak teď už ho zabijeme. Do prdele. Hele, byli tam někde ty? Tady asi lopatu potřebovat nebudu, že? Tak příště se zbavíme těch lopat. Tak asi tady ty dva zkusíme ochromit. Tyhle, jako to je úplně Red Rouge 26, co si myslím o nápadu spojit odstřel doprava. No to je jako výborný nápad, akorát, že to prostě jako je absolutně nefunkční, jo. To jako, to je úplná blbost, jo, to jako kompatibilita lidovců a, ale že nemocnej. Lidovců, ODSky, topky, jo, jako ti starostové třeba budíš, jo, to je taková strana, která
to jako je takový jakože to, jo, ale... Jinak to prostě nemá moc logiku, no. Takže já si osobně si myslím, že je to jako neuskutečnitelný, no. Ale radši ho debuffneme, protože to bude bolet od něho. No, jako jasně, no, tak jako bylo by to super, kdyby to vyšlo, ale. Jo, jako kdo si pamatuje čtyřkoalici, tak to prostě byl podobný projekt, no. Hehe, netrefil. Ježišmarja, to bylo pěkný. Ty vole. Au. No, dobře. Hele, je čas, aby se Aleš transformoval. Nechtěl jsem to udělat, ale... To fakt nejde. No, jako topka s podporou starostu se vůbec neměla jako nějak rozpojovat, no, i když jako chápu, že ti starosti si mysleli, že to prostě bude... Hele, lidi. Já zahodím ty bylinky. A začnu tu krev teda sbírat, jako jo, protože to by mě Bária neodpustil. No a dáme si. Jú. Tak, a jak jsme na tom? Tak tady snižujeme stres, tady. Jo, aha. Někomu cizímu vyléčíme. Jo, takže tady vyléčíme takhle. Tady snížíme stres. Tady snížíme stres. Tak, poskládáme se a jdeme zabít to prase. Jo, pochodně ty vole, to je to, co chceš. Fuh.
Tak se ukáž. Ty vole. Ty kráso. Hele, já mám trošičku strach, že on bude ten malý šmejd je nepříjemný, tak ho zkusíme, no, dobře. Mně teda přijde, že... Bario, mně teda trošičku přijde ten velký šmejd nepříjemný, ty vole. Ty kráso. Ty vole, ne. Si děláš prdel, ty vole. Death waits for the slightest lapse in concentration. To si jako děláš prdel. To byl Lucík? A do piči. Vole, jako... In truth, I cannot tell how much time has passed since I sent that letter. No. Jako dobrý. Lucík.
Střelkyně z kuše, které nebylo rovno, dokázala smrtící ranou odstřelit malého hnusného vepře, ale bohužel ten velkej tohoto trošku naštvalo. Bude nám chybět. No. Co na to říct? Ty vole, a nemáme tady ní... Ty vole, no, okej. Ty vole, no. Což toto teda bylo, to bylo hustý, tyva. Tohle bylo hustý. Tak, jako běž meditovat, tyva, ať se zbavíš toho stresu, tyva. Aleš, Okoslav. Kosla si zajde do hospody. Ty vole, tož toto byl teda, to byl šupec, vole. No. Hra nám opět připomněla. Že jako teda žádná sranda, no. No. Co pak tady máme? Skyvera. Incognito. Incognito na trojku. Stodinka. Ty vole, Lukule, Lukule, podívejme na Lukuleho. A Báry a lidi, tak toto je sestava. Toto je sestava, ve které příště budeme... Půjdeme na nádvoří pro krev, jo. Ty vole. Lucík, ty vole. Kurva, zrovna Lucík. Prodáme tuhle hlavu. Kurva, to bylo teda dobrý, ty vole. Prodáme tady tuhle. Jabadabadů, koalice ANO, SPD a Pirátů mě zní absolutně nereálně. Jo, jako můžeš o Pirátech si myslet, co chceš, ale jako s tím komikem by do toho nešli, jo. To je taky na prd tady tohle. Ty vole, lidi teda jako... No, jako Lucík, Lucík bude v názvu tohohle streamu. Ty vole. Takže příště se mnou, příště budeme sbírat krev.
Ať má Bária co papat. Fufufufufufuf, ty vole. To bylo krutý tady tohle. To bylo krutý. Hele, Okamura je pošuk, to s tebou absolutně souhlasím. A jeho program je špatný, jo, jako je fakt špatný. Jo, my jsme, Jabarabudu, my jsme dělali na streamu jako rozbor jeho programu. A ten jeho program je fakt špatný. Jo, opravdu, jako to nemá prostě logiku. Jo, takže tam ty jeho, jako on má nápady, jo, to jsou prostě jako nápady. Jo, to jsou úžasný nápady, který se líbí lidem, jo. Odvolávejte soudce, odvolávejte politiky, jo, a tak jako, jo. Ale to jsou prostě jenom jako nekoncepční, jo, výmysly, jo, nebo já nevím, jak to mám říct, jo. To samý islamismus, postavíme islamismus mimo zákon, postavíme právo šária mimo zákon, jo. To jsou zase třeba věci, které už dávno jsou mimo zákon, jo. Takže děkuji, Bário, děkuji, že mi tady toto sděluješ, že velký je slepej, jo. Jo, to je úžasný, takže jo, dobrý. No, OK, Bário, hele, vysvětli to Lucíkovi, jo. Jako tady tohle vysvětli Lucíkovi prostě, to je jako všechno, co ti k tomu řeknu. Tyva, to byl klepec. No, jako nějaký konkrétní body, jako jo, ale to je fakt jako z toho programu. Jestliže ten základ, jako takhle, jako Okamura, respektive SPD, je o přímé demokracii. A já se přiznám, že já jsem jako člověk, který pořád tak nějak jako souhlasí s tou přímou demokracií, jo, nemám s tím, jo, fakt jako v pohodě, ale prostě to, jak to tam má on, tak je blbě, jako, jo, protože já určitě bych chtěl, aby, když budou voliči chtít, tak aby třeba rozhodovali o tom, jestli vstoupíme, nestoupíme do nějakých struktur, vystoupíme z nějakých struktur, OK, s tím jako nemám problém, jo, nebo takový ty zásadní, fakt jako zásadní věci, jo. Ale zase určitě bych nechtěl, aby třeba voliči rozhodovali o podílu přimíchávání bionafty do benzínu třeba, jo? Nebo prostě cokoliv, jako už taková jako, jo, o něco složitější věc. Jo? Takže asi tak. Jo? Určitě bych neměl problém, kdyby třeba voliči rozhodovali třeba jako o zavření jaderných elektráren, jestli chtějí nebo nechtějí. Jo, jako takový ty zásadní témata, jo, ale ne rozhodně, jo, a už vůbec ty odvolatelnosti politiku a tak. Hele, Red Rouge, nemáš problém s referendem o vystoupení z EU? Wow, podívej, jak dopadly volby, jak by asi dopadlo referendum. Hele, víš, co já ti řeknu? Já si jako nemyslím, že když to řeknu blbě, tak pro strany, které jsou pro vystoupení z EU, hlasovalo nějakých 10, 12, maximálně 15% voličů, jo. Tak jako mně to nepřijde jako moc. Jo, a fakt jako, jo, jako ano, Babiš rozhodně neříkají, že chtějí jako vystoupit z EU. Oni říkají, že je třeba tu EU reformovat. Jo? Já s tím vůbec nemám problém. No.
A zrušení senátu to je další otázka, no. Ty vole, poslední, co bych chtěl dát Tomiovi Okamurovi, je vnitro, spravedlnost a obranu, jo. To fakt jako to, možná to zahraničí, ježiš. Hele, ale víš co, jako proč ne? Jako proč, ty vole. Tomio Okamura na ministerstvu vnitra, vole. No, já s tebou souhlasím, že volič se bude rozhodovat, co řekne Babiš. Ty šmoulo, to není vyhýbavě, jako ODSka nepodporuje EU vyhýbavě, tak jako ODSka říká, že ne každá kravina, co přijde z EU, je dobrý nápad. Jo? A já si myslím, že to je prostě racionální, střízlivý postoj, jako jo. Já nevím, mě to, jako ODSka je eurorealistická strana. Presi ne. Po tom, co jsme zabili Lucíka, tak už řešíme politiku. Jako Lucík má hrobeček vedle tebe. Jo? Kousek od tebe má hrobeček Lucík. Jo? Tak ti to řeknu. Redrouji, no, tak na ODSce mi vadí, že nechtějí přijmout euro, hele. Já nevím, no, tak jako přiznám se, že třeba mě tady tohle vadí taky, jo, protože já s eurem jako nemám problém, ale zase jako respektuju to, že většina té ODSky jako je spíš, co se týče eura, jako, že to není na pořadu dne. No, Redrouji, a teďka je otázka, jestli ten náš rekordní ekonomický růst není tažený právě tou nízkou korunou, jo. Což by znamenalo, že v případě vstupu do eurozóny by jsme jako přišli právě o ten růst, jo. Protože jsme pro exportní politika. Já si totiž myslím, jo. Já si totiž myslím, že euro by pro nás neměl být politický, ale ekonomický projekt, jo. A že takováhle věc jako měna by nemělo být politikum, ale měla by to být prostě vrcholně ekonomická věc. A takový ty keci, že je hrozně těžký si to vyměňovat za ty koruny. Jo, já nevím, presi, jo, prostě mě to nepřijde jako problém. Jako přiznám se, že mně to nepřijde jako problém, jo. Ale když by se hlasovalo, jako jestli máme přijmout euro, tak já bych řekl, ať ho přijmeme. Už jenom proto, že mě jebe to přepočítávat, jo, jako lenost, jo, ale jinak, jako jestli máme korunu nebo euro, při naší navázanosti na německou tu, to je asi jedno. Nic, lidi, máme 11 hodin, což znamená, že já opět udělám ten pokus, s titulkama, které máte tak hrozně rádi. Takže no hele, mimochodem, Michale, tady teďka jako v celku se
nevylučuje, mám-li být upřímný, tak se v celku nevylučuje to, co píše Jabadabadu, že Okamura, a to já, jako, já to fakt nerozporuji, teďka to myslím zcela seriózně a vážně, jo, Jabadabadu píše, že Okamura je čestný člověk a já si nemyslím, že jako jít do politiky skrz prachy je jako něco nečestného zase, jako na druhou stranu. Jo, to... Jo, to jako... To já kdybys řekl, Michale, že třeba Prchal není čestný člověk, protože vlastně udělal Babiše, jo, tak jako... Tak Bário, jako... Neříkám, že to není neobvyklé, ale zase to není obvyklé, jo? Tak asi bych to viděl. Jako mně to přijde jako legit, jo? Jako, já teda jako v žádném případě neříkám, že Okamura je čestný člověk, jo? Já to prostě nevím, jestli je nebo není čestný, ale... Tak dobrou. Hele, a užij si to Slovensko. Tyhle, dneska jsme popravili Lucíka, tyhle. Já si vzpomenu, jak jsem pár dní zpátky, jako... Že je to úplně v pohodě a tak, jako jo. Ale teďka zase zmizne chat, protože se lotnu na Streamlabs. No lidi, a takže opět uděláme ten pokus s těma titulkama. Třeba to vyjde. Hele lidi, takže zatím se mějte, v pátek stream, normální, o čem bude pátek stream, tyhle? Fakt vůbec nevím, o čem bude v pátek stream, hele, asi si v pátek uděláme jako takovou tu klasiku, jako se scénářem, jo, a prostě dáme tomu volný průběh. Co si nahážete do scénáře, to tam bude. Takže tak. Ne, sex nebude, ty vole. Nemůžeme furt mít sex, ty vole. Jako, to prostě nejde. Takže lidi, zatím se mějte a čau. Ty vole, to je hrozně rychlý, ty vole. Ne. To je hrozně rychlý, takže rozpídáme takhle. Takže titulky a dobrou.